Odbor tisku a public relations, to je tvůrce tváře ministerstva vnitra tak, jak se s ní setkává veřejnost. A to jak na veřejných akcích, tiskových konferencích, prostřednictvím televizních a rozhlasových vystoupení, tak také v tištěných materiálech a médiích. Odbor tisku a public relations sídlí ve čtvrtém patře takzvané nové budovy na Letné. Má necelou 20 zaměstnanců a každý měsíc vydává desítky tiskových zpráv a pracuje na prezentaci práce ministerstva směrem k veřejnosti a médiím. Každým rokem realizuje řadu informačních kampaní a organizačně zajišťuje mnoho akcí spojených s poděkováním rezortu těm, kteří ho reprezentují, jako například sportovec ministerstva vnitra roku, policista roku nebo koncerty hudby Hradní stráže a policie České republiky, či společenská setkání jako nadační odpoledne nadace policistů a hasičů nebo působení a vystoupení ministerstva na informačních veletrzích a setkáních. Prací odboru tisku a public relations je také přibližování práce ministerstva vnitra těm nejmenším, tedy dětem. A to například prostřednictvím soutěže Svět očima dětí, kterou pořádá už 6. rokem a která si vydobila značné renomé. Ročně se jí účastní více než 250 školských zařízení a přibližně 2000 dětí z celé České republiky. Samozřejmou a neméně důležitou součástí práce odboru je příprava, správa a náplň webových stránek ministerstva vnitra, které navštíví měsíčně kolem 200 000 unikátních návštěvníků. Stejně tak jako policie nebo hasiči, také odbor tisku a public relations pracuje prakticky nepřetržitě. Monitoruje média a sleduje důležité události týkající se práce a fungování rezortu vnitra. Odpovídá na dotazy novinářů, odborníků i široké veřejnosti.